tak to musí být jiná, to dneska to ne, já jsem to jakoby na schvál vypouštěl. No ty vole, to tam ale nedělej hoku. To nedělej tohle, to nevypouštěj takhle. Padlo. Tak to nevím vypouštět hoku. Já nás mohlo zle vytrestat, v tomhle tom fofu. Tam se drží na asfalt, tam žádný, tam není hrdinství na nějaký písek. Díky. Ano, můžeme. Jo. Já jsem tě už neslyšel.
všechno v pořádku, já jsem tohle nějaký nedostupný, tak akorát to řekni. No, dobrý, tak tam zajku. No, jdem dál, další rychle. Takže by jsem rampoval na svodech a